Marianne fotíme ženy, tři ženy, které hledají nové zaměstnání a my těmto ženám ukážeme, jak se správně mají nalíčit a co si mají obléct. První paní byla Monika, která je 37 let. Chtěla by dělat práci jako asistentka u vedení společnosti a protože maminka dvou dětí, tak nemá moc času. Potřebuje make-up, který bude vlastně takový jako decentní, který bude ovšem rychlý a vydrží celý den. Hodně Monice slušely takové jako rozjasněné oči, to znamená jako mastné oční stíny. Na rty vizážistka použila rtěnku, i když to trošku působí na první pohled jako lesk, tak je to rtěnka, která jemně se leskne. Paní manažerka jsme oblíkli kostým, černý kostým so sukňou, který je taky jako klasický, ale prepásala jsem ho páskom, který jako kdyby trochu oživil ten jakože business look a doplnila jsem to bělou košelou, která je taky úplně jako klasická, ale obzvláště na černým lenom.